Tak, my se tady teďko pustíme na... Co tu máme? Tady máme... Jasný. Harolda Drakea kuchnout. Tak. O, to je fešný. Ty náckovský uniformy, ty jsou krásný. Opravdu, takovou bych chtěl. Ale my si máme tady dokonce i truhly. Počkat, pane. Vy tady tak provokativně chodíte přímo pode mnou. To je prostě, to je... To si koleduje o fatalitku. No dobře. Tak, trošku hedvábí kůže a tučnej lup. Chceme ho zabít pomocí dynamitu. O, kurva. To mi nikdy moc nešlo, tyhle ty... Ale dobře, zkusíme to. Uvidíme, co se z toho zvrtne. Mám už ty házecí? Ne, nemám, protože jsem si je nekoupil a ani jsem je nesehnal tady z nějakého kolegy, který ho bych lootnul příhodně. V klidu, není potřeba tady vyvolávat hnedka bordel. Dobrý, zůstaň. Hodnej kluk, nikdo si ničeho nevšiml, všichni jsme tady naprosto v pohodě. Tak, koho tu ještě máme? Tady je jeden frajer. Taky je opět v nacistický uniformě. Ježiš, tady ještě chodí geronti, do píče! Tenhle trh je plný překvapení. Ha! To byla vražda skrytu, fakt. Tu se ani nesnažil. To jsou věci. Tak, kde ještě máme někoho? Na týhle půlce už ne. Já budu potřebovat... Pozor. Tak, tohleto. To potřebujeme zapálit nejdřív a pak to hodit. Tak. Ideální pozice na to se teďko tady zl... Pojď, pojď! Do prdele, kam jsem to mrdnul! Do píči! Tak tohleto bylo trošku ostřejší. Tohle byl možná větší výbuch, než bych asi chtěl. Zotavení ze stavu blízké smrti, no ty vole, to mi povídej. Ale hej, máme to splněný, takže tohleto vypadá na profit. Oh yeah, baby. Tak, tohle byl velice úspěšný hon na templáře, jak jste si mohli všimnout. Jasně, příští hodně nabere rubínový kukry, tu si tuto vyvezmu. Tohle bylo totálně čistý. Tohle bylo čistý vyklizení, fakt že jo. Nikdo nic nevěděl, nikdo nic neslyšel. Jenom já jsem přišel i o, už i o svoje druhý ucho. A Eevee pravděpodobně o obě dvě. Ačkoliv jsou ošklivý. Tak, já ještě vlítnu zpátky, tady, tam je zlatá truhla. Tam by mohly být docela dobrý věci. Tak, gratuluji pane, jenom je tady trošku kuchnu. Já ale mě sere, že mi z nich nepadnou ty kudličky, asi je budu muset koupit, tady je hnedka... A, výborně, my o vlku. Tak to má vypadat. Nemusíte panikařit, dámy a pánové, já si tady jenom vezmu svoji kudlu zpátky. Cože, já ji nedostanu, já to hodím do té ženské a nedostanu ji zpátky. Tak to je pejčovina. Ale jste ono. Tyhle mají zámek, když jsou zlatý na minimapě, takže musíte lockpicknout. Proto jsem si ten skill hnedka vzal, protože jak vidíte, tak teď z toho dostanu zelenou barvu. Moment, tady udělám nějakou frajeřinku. Dobře, no, tak to nebylo nás asi na... A tady jsou moji hoši. Zelený frajeři jsou vaši gang membeři, který si můžete rekrutovat později. Nebo no, myslím, že byste to měli jít už teďko. Normálně můžete rekrutovat a oni pak jdou spolu s váma na mise, ale... Jejich umělá inteligence je asi tak velká, jakou byste ji očekávali. Jsou absolutně dementní, prakticky je využijete jenom na to, aby tam naběhli, udělali rozruch a sem tam někoho ujebali k smrti předtím, než chcípnou, takže... Ale můžete si je potom i vylepšovat, takže občas, když si je vylepšíte, tak vydržej opravdu hodně předtím, než umřou a asi jsou docela dobrý na odvedení pozornosti, ale zvládnete to i bez nich a já opravdu nemám na to, abych... Já osobně nemám na to, abych tu jejich demenci snášel, takže... Jak jsi toho sakra všimnula? No dobře, ok, beru, že jsem na ní naběhnu, počkat, tam se něco děje. Jsou tady davové události samozřejmě, takže občas tady frajeři držej kolegu, tak jim tak mu trošku vypíchnete. Teda jim vypíchnete, jemu píchnete. A všichni jsou spokojení. Tak, já si tady dojdu pro úlovek do mého herbáře. Tak, domácí úkoly na přírodní nauku. Slisované květiny. To je vlastně, jak jsem říkal, jeden ze sběratelských předmětů. Dostanete za to zkušenosti a když pak dokončíte kolekci, tak vám to hodí i něco navíc.
A právě jsme našli jednu asasínskou klasiku. A to jest Rudyho Trezor. Což jsou londýnský tajemství, kde musíte najít všech 32 těles z těch hracích skříněk po celém Londýně. A najdete z nich tyhle disky předchůdců a pak je dovezete zpátky do toho Trezoru. A prakticky si tím odemknete něco super speciálního, co tam je zamčený. A předpokládám, že to bude zase nějaká speciální zbroj těch předchůdců, nebo nějaká majská zbroj, nebo něco na ten způsob. Prostě to, co bylo vždycky v předchozích Assassinech. To, co v Unity jsem to ani nenašel, protože jsem byl línej. V Rogue jsem jí měl, v Black Flag myslím taky. Tam byly ty neprůstřelný, to bylo vtipný. Takže asi tolik k tomu. Tady, nevím, jestli se mi bude chtít to sbírat, možná jo, možná ne. Tak, je čas se podívat na další úkol. Kde teďko to máme? Vezmeme to tady přes tu láhev pivní, tu si chci vyzvednout. A pak to budeme mít ten úkol hnedka za ní. OK. To je ideální. Před troškou fušky se nejdřív schladit u pořádně oroseného pívečka, že, Eevee. A potom na to skočit a vykuchat pár dalších skurvisidů. Ta práce není vůbec tak špatná, jak se říká. Co jsem to do piče udělal? Já jsem ho chtěl normálně jenom kuchnout, ale ona nejdřív skočila do stena. Tak, ty jsou úplně dementní, ty si nechají zapíchnout bez problému. Paráda. Další zkušenosti. By nám to mělo hodně brzo odemknout novej dovednostní bod, nebo možná už teďko jeden mám, ale to není problém, já si je můžu našetřit. A nebo možná bych asi neměl, možná bych je měl použít, že? Tady ze začátku to vždycky stojí jenom jeden dovednostní bod, takže likvidace a okradení je cool. Prakticky, jakmile uděláte zavraždění, omráčení, únos nebo vícenásobný zabití, tak je automaticky lootnete. Což je dobrá věc, není to samozřejmě dobrý na to, abyste si tím nějak extra vydělali nějaký závratný peníze, protože většinou z těch enemáků na nízký úrovni z toho moc cashů není, ale automaticky vám to bude lootovat i ty kudly a podobně, což je dobrý. Pak to tu máme, hlídka. Odhalení vetřelce se hlídka rozeběhne do hlavního úkrytu, aby přivolala posily. Čili tohle to je takový ten práskač, který ho nikdo nemá rád. No dobře. Máme tady celkem 10 mizerů. A ještě k tomu musíme zachránit zátý klinkery. To jsou tamhle ten jak tam klečí, to by měl být on. A ještě tady je jeden. Jo, tady je jeden. Tak, se do toho pustíme. Tohle to už opravdu chcete udělat potichu. Protože když to neuděláte potichu, jak se vám to vymstí. A ty klinkeři samozřejmě umřou, takže pak můžete zapomenout na nějaký bonus zkušeností nebo peněz. A tady je ženská v baráku. Kruci prdel. Budu muset vyřešit. Tady už nikdo další není? Jo, paráda. Tak to v tom případě tenhle frajer je ideální oběť. Krása. Tak, já teďko vlezu semhle. O, ježišmarja, tady je jeden! Wow. Dobrý, neviděl mě, on sice najde tu mrtvolu, ale to je v pohodě. Toho aspoň zaměstná. V klidu, slečno. Tak, paráda. Dív od toho okna, ty špíno. To, že najde mrtvolu, toho nějak moc extra nenasere, stejně jako v dalších Assassin's Creed. Prostě najde mrtvolu, proskoumá to a začne být trošku obezřetnější možná. A nebo taky ne, podívejte se na něj. Takový chill, ten prostě jenom chodí a... Barry tady umřel ve sračkách, koho to sere. Já si jdu na jedno. Uchvatný, tak. To už máme 40 vražd, do prdele, ale ta hra je strašný masakr. Tak, ale to přesně chceme. No výborně, chemikálie jsou docela vzácný ze začátku, sebou hodit na nějaký ty trošičku lepší upgradey. Tak, tadyhle tu píču vezmu nožem. Uchvatný, to máme jednoho klinkera. A celkem 5 mizerů, kde jsou ty další? Jo, tamhle ještě jeden, ten. Práskač, nebo jak se jim... Počkat, zůstaň, ne. Ježmarja, proč běžel tak... Jo, aha, oni tam našli tu mrtvolu. Ne, oni mlátějí s tím klink... Oni se zabijí... Ne, počkej! Ty vole, kámo, nenech se kuchnout, když jsem tě teďko hnedka zachránil, ty kokot jeden. Tak, dobrý, už nám zbývá poslední 3. Už máme za chvíli. Teďko potřebujeme kuchnout tuhle tu sviňuchu. Dobrý. Vylez nahoru, Eevee. Teďko skoč dolů, Eevee. Uchvatná práce. Teď už jenom ty poslední 2. A budeme to mít komplet. To je přesně to, o čem mluvím. Vy tady zachráníte jednoho klinkera a ten kreten se rozeběhne proti dvou frajerům naraz.
Tak, počkat, tohle to chceme udělat velice delikátně. Co děláš? Ježišmarja, ona nezabije. Tady stojí dva vedle sebe a ona je nekuchne? No to je jedno. Štěstí, že to ten frajer přežil, takže jsme v pohodě. Parádička. Tak, to máme docela vysokou úroveň loyalty už. Ještě jeden takovýhle quest, nebo maximálně dva. Měl by nám to odemknout tu kukry. Zkušenosti se taky vhrnou, to je paráda. A zbývá nám poslední čtvrť, to ještě dneska stihneme. Kolik máme? 40 minut let's play, pohodička, uděláme hodinovku, není problém. A nebo možná ne? Na druhou stranu bych měl udělat jenom 45 minut, abych to stihnul. A kurva. Yes, you should be, Mr. Kalok. As you like. Ha, ten skurvý syn. Používá normálně bat pistoli s hákem. Já tomu brzo vezmu z jeho mrtvých rukou. To je plán následující. Tak, tady máme menší, jo, tohle je přepadení, jo, tohle má být přepadení. Přepadení, který trvalo asi tak 10 vteřin, než všichni červenáci padnuli. Uchvatný. Ten Kalok opravdu ví, jak víst svoje lidi, to se mu musí nechat. Tak, další truhla. Uchvatný. Vynikající. Tady by měla být chyba. A tady je jedna chyba. Celá tahle hra je plná chyb, ale tohle to jsou ty chyby, které musíte sbírat a ne posílat zpátky Ubisoftu. Výborně, to bychom měli. Chyba v Helixu, za to jsou taky zkušenosti a ještě by za to, myslím, měly být ty speciální body. Možná. Nejsem si jistý. Tak, teďko nám zbývá poslední část Whitechapelu. To je... dopadnout rošťáka. Ale, rošťák, to není žid, který propadl roštem, tohle je prostě rošťák. To zní fakt debilně. To bude určitě, to bude na těch, to bude na vozech, ne? Na hánečka. Nebo ne? Prdele, já teďko ani nevím, co to je kurva za misi. Jsem čurák, jsem hrál 3 hodiny týhle hry, nebo 4 maximálně. Jinak mimochodem, co bych chtěl říct je, že... O, výborně, seno. Co bych chtěl říct je, že po 3 nebo 4 hodinách hraní, což bude za další 2 hodiny, bude tadyhle ta série First Feeling série. Protože tenhle díl Assassin's Creed, stejně jako Unity, vlastně od Black Flagu, Rogue a Black Flag to ještě měli, že si můžete vytvořit víc profilů, vlastně na jedné hře, na jednom počítači, s různým postupem, že na jednom jste v nějaký 10. misi a na jednom si pak můžete začít hrát od znova, bez toho, abyste smazali tu postavu, která je v 10. misi. V Unity ani v Syndicate už to nefunguje, pokud vím. Takže já jsem si musel smazat tu svoji postavu, kterou jsem tady měl, se kterou jsem hrál tu hru vlastně po vydání, abych ji zkoušel a všechno. A budu mít teďko jenom tuhle Let's Play postavu. Takže tolik k tomu. What is this place? It's nice to meet you both at last. This is Babylon Alley. Here we make it our business to know the streets and provide children with the opportunity to control their own destinies. Clara, Mr. Green said we might be able to help one another. In exchange for our services, we ask a small favor. Well, why not? You seem to have taken most of my money. Why not take a small favor too? There are several factories about the city that are powered almost entirely by child labor. Those children work long hours with little pay, and most are not permitted even to leave the factory grounds. They suffer terribly. I need you to save them. A small favor. In return, we offer you intelligence, something you clearly need. Now hold on a minute. I'm late for an appointment. What are these terms? We accept. Pleasure doing business with you. Ten flusanec na konci tomu opravdu dodal takovou tu sladkou tečku. Tak, a paráda, výborně, máme další dovednostní bod, to jde rychle. Tak, kudličky mám, ty se teďko budou hodit na tuhle tu misi ve skladišti. A to máme hnedka tady za rohem, paráda. Tak, nejdřív tu abilitu. Počkat, moment, je tady, se to vždycky pletu, protože jsem kretén.